Dost lidi, teď tady Kuba, již se seká ta hra, a dneska tady bude díl, co se mi stalo, jeden zachvat smíchu, musím vám to prostě YouTube říct, a je to, když jsem natáčel jsem Roblox, a zjistil jsem, že jsem mi nenahrál zvuk, a to se stalo tak neskutečný věci. Ano, bylo to teda s Jihočkou, doma. No, a stala se ta úplně neskutečná věc. Já jsem začal natáčet. Natáčel jsem přes Roblox, zkusil jsem, jaký to je. A tak jsem natáčel. A najednou natáčím. A teď mají kujáky děti. Otevřu balkon. Když jsem to stopl, jakože pauznul, tak tam nějaký děti křičeli. A já na ně křičím. A to jedno dítě si tam prostě bez zrandy prdlo. Já jsem dostal takovou jakože zachvat smíchu. A při té hře tam furt se ozývalo něco. A já jsem se přitom smál. Tak jsem to tam chtěl video dát na YouTube, ale zjistil jsem, že jsem nenahrál zvuk. No tak teďka jsem vám to chtěl říct. A to není celý, je to hodně dlouhý. Začal jsem teda natáčet, normálka, chápete, že ježiši, já bych vám něco chtěl teďka říct, dobře, že něco z hlavu řeklo, že stala se mi taková jedna věc, že když jsem jednou šel si zkusit zahrát ten Roblox, ten zvuk, tak se mi to najednou prostě nahrálo všechno, zvuk OK, grafika na 60-70 fps až, a najednou začnu natáčet to nějakých 30 fps, přidání nějak 20, žádný zvuk, a ještě k tomu se mi vypla minihra, tak jakože, tak nevím vůbec. No, tak jak jsem začal hrát, tak jsem potom zjistil, proč mi nešlo zahrát zvuk. Protože z důvodu, že v Robloxu jsem tam měl úplnou kravinu nastavenou. Že jsem furt jenom dával screen, že jsem to vůbec nenatáčel. Jako natáčel jsem to, ale ten zvuk jsem nenatáčel, protože jsem musel tam něco nastavit. A já jsem takový debil a nenastavil jsem to tam. No. Tak a byla ještě jedna příhoda, ještě v tom natáčení, že když jsem to natáčel, tak furt doma se furt něco ozývalo z kuchyně. Já vím, že tam je děda s babičkou, ale jakože můj pejsek tam už asi štěkal, protože, nebo nevím, protože tam něco furt štěkalo. No, ale to je jedno. No, jak jsem to ještě zkusil podruhý, tak jsem nahrál zvuk a chtěl jsem to vydat, to video. No, to bylo včera. A prostě, jak jsem to nahrál, tak to nahrávání najednou řeklo, soubor je moc velký, a koukal jsem se, jak to, a tam bylo nějakých 5 MB. Nebo kolik. Protože to bylo strašně moc levný. Nebo nevím, co to bylo. Pane, už jsem si to smazal. A tak jsem to zkoušel, pohoda, šel jsem, a teď jsem to zkusil znovu, a nejenom to jde, a když jsem se na to koukal, tak když jsem to vydal, v noc jsem to vydával, to bylo asi, no to bylo, jo, to bylo včera, a jak jsem to vydával, tak já jsem tam měl, a vydal jsem to, tak to bylo jako soukromé, já jsem to vydal, dal jsem to potom jako veřejné, a najednou to video řekl, že to je zase moc velká velikost, tak jsem se úplně zbláznil, no tak jsem na ta, tak, jsem prostě chtěl vám o tady tom říct teďka video. A pokud se vám bude takhle líbit víc těch příběhů, co se mi třeba povedlo, nepovedlo, bude třeba další díl, třeba bude příhoda z ničeho jiného. A prostě tak dále. No. A je to pro dnešek, to bude za chvíli všechno, jenom bych chtěl poděkovat k 20 odběratelům, 21, no 20 už jsem dělal speciál, chtěl jsem dělat, ale děkuju vám za to moc, jsem to zapomněl poděkovat v minulém videu a fakt vám za to moc děkuju, byl bych rád, kdybyste tady na tomhle videu dali like, odběr
a komentář, jak se vám tady to video, jestli bude dneska tvorba u mě, bude u toho, nebojte, budu natáčet víc. A omlouvám se za můj skill v Rocket League. Tady je to, když tak vám dám možná do popisku a možná dám, jak tady tu hru si koupit. Normálně přes tým, a kdyby nikdo nevěděl, jak tak prostě, když tak jak třeba jak stáhnout, nevím, třeba jak stáhnout, třeba nevím, Bendy a nevím, že to dva, já to nemám teda stále, je to mám koupený. A bude už další díl, nebojte, The Chapter 2. A snad se vám teda bude líbit, co se na tady to video líbilo, zanechte like, jak jsem říkal, odběr, koment a... Tschüss.